Ahoj, já jsem Honza Benda a v tomhle videu si dovolím krátce vysvětlit, jak se u nás západních zájemců o všímavost jako součást spirituálního bypassu projevuje Dunningův-Krugerův efekt a co s tím můžeme dělat. Když se chce v tradičně buddhistických zemích, jako je Barma, Thajsko nebo Srí Lanka, člověk stát meditačním učitelem, obvykle nejprve vyhledá zkušeného mistra a pod jeho vedením se mnoho let věnuje meditační praxi. Když se mu podaří vstoupit do proudu, to znamená, že zažije nibánu, začne se následně učit. Další léta pak sleduje a naslouchá, jak jeho mistr v meditaci vede různé další žáky a jogíny, jaké instrukce komu dává, zjišťuje, jak různí žáci směřují k osvícení různými způsoby a získává tak zkušenost, která ho připravuje na roli učitele. Čím víc má přitom takový adept zkušeností, tím je zpravidla pokornější a skromnější a do role učitele se proto obvykle nijak nehrne. Často trvá dalších 15 nebo 20 let, než začne samostatně učit. Jak je tomu u nás? Žijeme v kultuře, která nás již v raném dětství často nutí vytvářet si falešný sebeobraz, falešné já neboli ego. Jako dospělí míváme pak docela potíže přijímat sami sebe takové, jací doopravdy jsme, a často na sebe klademe nerealisticky vysoké nároky. Nedostatek soucitu k sobě se pak projevuje i tehdy, když nastoupíme na duchovní cestu. I v duchovním životě máme velké ambice. Chceme být dokonalí a používáme pak nevědomky třeba i všímavost k tomu, abychom posilovali vlastní skvělou imidž a přesvědčovali druhé a bohužel i sami sebe o vlastní výjimečnosti. Chceme být považováni za experty a jdeme tak vlastně úplně proti proudu pravé všímavosti, protože ta ve skutečnosti naše falešné já zcela rozpouští a vede nás naopak k bezpodmínečnému přijetí vlastních nedokonalostí a také ke skromnosti, pokoře a spojení s druhými bez jakéhokoliv vyvyšování. Vlastně je docela úsměvné, že i mezi zájemci o všímavost můžeme pozorovat takzvaný Dunningův-Krugerův efekt, tedy efekt, díky němuž ti, kteří s rozvíjením všímavosti mají nejméně zkušeností, mají v této oblasti paradoxně to největší sebevědomí, zatímco opravdoví experti na všímavost si ani zdaleka tolik nevěří. Protože jsou si mnohem lépe vědomi jednak toho, jak rozsáhlou oblast rozvíjení všímavosti představuje, a jednak jsou si vědomi vlastních limitů a omezenosti vlastní praxe. Co s tím ale můžeme dělat? Rozvíjet všímavost znamená rozvíjet schopnost pravdivě si uvědomovat všechny nečistoty, které se v naší mysli objevují. Znamená to studovat obranné mechanismy ega, jakými jsou podle Buddhova učení třeba pýcha, nenávist, neklid nebo bezohlednost. To pravda není jednoduchá praxe. Když si těchto nečistot začneme všímat, odhalíme totiž velmi bolavé a hluboké pocity vlastní nedostatečnosti, osamělosti a existenciální hrůzy. A tak velmi doporučuji vyhledat přitom podporu dobrého průvodce, meditačního učitele nebo psychoterapeuta. S podporou kompetentního průvodce však postupně projdeme údolím zoufalství a začneme objevovat skutečný soucit k sobě i k druhým. Přestaneme pak budovat falešný sebeobraz, prokoukneme vlastní spirituální bypass a naučíme se přijímat sami sebe i druhé takové, jací jsou.
to je cesta pravé všímavosti, cesta sebepřesažení a cesta lásky. Více se o této cestě můžete dočíst v knihách o meditaci všímavosti a vhledu. A něco se dozvíte, i když propátráte a zkouknete další videa na tomto kanále. Děkuji vám za pozornost a nezapomeňte a buďte na sebe hodní a mějte soucit sami se sebou.